Já vás tady zdravím, dámy a pánové, chtěl bych vás tady dneska přitáhnout dnešního opětovného dílu, již třetího na Rutom Prider, a dneska tak teda budeme opět pokračovat. Takže já vás tady teda ještě jednou zdravím, pokračujeme tady zase v lesíku, máme tady pěkný ohýnek a já si teda prostuduju, co tady je v té knížce, nebo co to je. I can't believe we're actually on an expedition to find the homeland of my ancestors. Ever since I told Lara the story of Himiko years ago, she's been hunting for its location. Never really gave it much thought that any of this could actually be real history. My grandmother used to tell me the story like it was a memory. Many thousands of years ago, Queen Himiko ruled the land of Yamatai. The sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond. But one day, Yamatai simply disappeared without a trace. Dobře, děkujeme. Přečetli jsme to, takže než tak si to stopněte, přečtěte si to, jak vy budete chtít počkat. Takže, co pak mám udělat? Tady nám ukazuje cíl, ale tohle to já asi můžu spálit, nebo něco takového. Tak. Takže to zkusíme, uvidíme, co z toho vypadne, já teda nevím, jestli z toho něco teda padá, ale... Oh, co je to? Součástky, dobře. Máme full. Už tady nejsou žádný vlasti. Dobrý, jsou dole. Já jsem se trošku zamyslel. Jo, jasný, v pohodě. Je, takže to tady teda trošku vylutujeme, když jsme to my teda vypání úplně. A když ona je teda žena. Tak, dobré. Něco jsme sebrali. Jo, tady je to. Zničeno, všechny bohužel nezničíme, to je mi líto. Toho asi nebudeme úplně tak schopni, ale... Dobrý, tady jsme se něco sebrali. Tak jo. Šipy. Co tam má? Už nemůžem. Tady vidíme další pozice, ještě se koukneme na tohle. Aha, to nejde asi, nebo těžko říct. Jo, to je srnka, to je dobře. These are fascinating. I've seen these before. Huh? They must be ritualistic. This female image is particularly interesting. Looks like it was made quite recently. It's by those islanders, no doubt. Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors. Remarkable. Yes, well, let's hope we don't become murderers, too. See if you can work the other one. Together. Oh shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with. Must be something around here we can use. Incredible. Jo, prostě tohle je zajímavý týpek. Ten se tady pohybuje neohroženě. Nic ho nesežere. A prostě to v pořádku. Počkej. Použiješ kliku, já už je co tím nechce. Darling, think before filing those papers. I've sunk the last of my fortune into this expedition, but it's all going to come back tenfold. If you divorce me now, you won't see a penny of it. You've been with me since I was nothing. You know what I'm capable of achieving. I haven't lost my touch. I'm just at a low point right now. Don't you see? I'm on to something here. Laura, you remember her, my young protege. She has real data to back up her theories, but she doesn't have. Přijde mi tohleto něco jako easter egg, jako o filmu teda. Ale dobře. Nechme to být. Jako třeba fakt měli třeba pak plán. Jakože
něco podniknout, ale sonci nalezený součástek navíc vybavení a pokračovat. No jasný, no to je vystužení. Dobře, to už máme. A můžeme tady ještě něco koupit? Asi ne. Tak dobře. Dovednosti. Tak jo, takže dovednosti nic. OK. Takže vstaneme. Aha, já už jsem si ty evidentně ty součástky pozbíral jakože po cestě. Takže já jsem nemusel asi nic moc nějak sbírat, ale tak jako proč ne? Já to jako hnedka nemusím jako tam jít snad. A? Můžeme tady? Můžem. Tak to je libové teda. Dobrý. Koukneme se, si tady ještě není nějaká bednička s díly. Nevím, asi určitě je, ten někde vzadu, ale tam na něco. Počkej, co jsem to udělal, no, nic. Dobře, další díly. OK, takže já to musím oběhnout. Takže se, by se taky mohlo stát, že tady nikoho nežádný upřím najde. Ale já bych to tady proskoumal teda. Ať to není jen tak zadarmo, protože jako já jsem si ty díly prostě nazbíral po cestě, no. Hala, trofej. Teda to je, není to trofej, to je nějaká ten lovec duší. Těch, ta pavučina těch snů dobrý. Tady to přesně proto udělali, takže to je dobře. Já si teda budu sbírat ty součátky, jelikož kvůli tomu nevíš si pak něco třeba vyupgradit nebo něco takového. Protože fakt netuším, jak často to v této hře ještě bude. Tak, tady máme díly. Dobře. Ale tady je další knížka, ji přečtám. Whitman is such a drama queen. I can't believe the hissy fit he threw during the filler shoot. I mean, this is his job, right? It's not like he's offering anything to the actual research part of this expedition. Once we find Yamatai and the cameras are rolling, he'll calm down. He might be a total pain in the ass, but he knows how to work a scene. I just need to do my job and keep my cool. Lara doesn't know it, but I've been shooting footage of her too. I really want to make sure she gets the credit she deserves. And besides, she looks great on film. I think she's a natural. That's probably going to drive Whitman out of his mind with jealousy. But by the time he finds out, we'll be enjoying the premiere in Telluride. Dobrý, děkujeme. Děkujeme moc. To jsou šípy. Těch máme asi full. Nemáme. To se nám jako zvětšila kapacita, nebo co? Asi ne. Ty vole, co děláš? Hele, bedna. Dobrý. Dobrý, takže tohle to nám asi bude snad stačit, doufám. No, tak snad jo. Že tamhle nahoře něco je. Aha, počkej, to je tam, kam máme jít. Tak dobře, půjdeme tam teda. Dobře, takže tohle to by se měli, takže snad s tím otočíme teďko. No tak, tak my jsme to měli, my jsme to vystužení měli prostě povinný udělat, takže ono taky tak, to bylo jedno určitě. Dobrý. Jo, pomalu jistě se to zavírá, v pořádku. No, já si myslel, že to udrží, co? To víš, že jo. Co víš, že jo? Počkej, je tady něco? Asi ne. There's no doubt, Himiko had power. Some say shamanistic, elemental. A woman wields that much power, and sooner or later it gets called witchcraft. We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world. You sound like my father. It could be one hell of a story, Lara. Not if we don't live to tell it. Hmm.
incredible. It is Himiko. But look, the bowl, the candles. Why is she still being worshipped? This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Lara. The Lost Kingdom. It's like finding Atlantis. But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth. We're standing on a gold mine! Come, quickly. Your friends are hurt. Yes, probably by them. Get back. They can't be trusted. You still have a gun. I don't want any trouble. No. We'll come. No. But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No! I'm handling this! No! No! Please! Just go along with them, Lara. Do whatever they say. Timing a pistolet. Ah, ruský jest. To nevadí. Nemám na prdel. Lara! Nemla do něj! Kámo, já tě sejmu, já ti to říkám, já tě sejmu. Kdyby někdo, prosím vás, takhle mluvil, tak mi to, prosím vás, někdo přeložte. Ty vole. Don't you fucking move. Kill them all. Musím ho sejmout. Hey, bring up the prisoner. Yeah, I'm on it. Si děláš prdel, on mě stejně nevidí. Se ale musím dostat tam, já ho nemůžu zatím zabít. Pojď, to dáme. Ty vole, tady jich je ale docela dost, jako. Ten ostrov není úplně opuštěný. Dobře. Pěkně nás sejmuli. Dobře. Fajn. Musíme se někam dostat, evidentně. My se musíme dostat až někam sem a... Cože? Nepozorovaně unikni. Dobře. Dobře, zkusím se nepozorovaně uniknout. Nespozorovaně to zkusím. Ale tak pojď, piňure, pojď, já kdybych mohl, tak bych tě uškrtil, ale jelikož když mám svazený ruce, tak nic nemůžu. Pojď. Co si děláš, prdel, už zase, jo? A to už je podruhý. Tyhle ty páni mě opravdu sejou, dobře. Tady nevylezeme. Na to nemáme výbavu. Tak já zkusím počkat, no. Jako jiný způsob asi nebude. Wow. Easy. Jo, dobrý. Lubíš hrát za prijatky, malička? Думаєш, удасться спастись? No one escapes. Out! Вилежай! Не трать моего времени! I always find
Čuráku. A na to, že byla parádičný stěr. Jo, dobře, dobře. Tady jsem ti prostřílel koule, ne? Ty vole. Out, dobře, ale tu out. Já mám zkusit na headshot, ale jestli to zabije, to nevím. Ona to, že byla parádičné stěle. Oh, Vanker. Tak pojď, pojď, tak pojď. Ježiš, teďko mám mačka asi Ečko, tyhle, to je hrozná kombinace tlačítek. Ježiš, já když mi to nepíše, tak jako, to je těžký se orientovat. Nac na Riviena. OK, tak po třetí. Jdeme na to. Tyhle, bez ucha ti to učí, to tak nemůže. Jo, yeah, ale kámo, teď jsem ho, ale fuck yeah. Jsi dole. Konec. Je konec. Tak dobře, takže máme pistole. Kam mám teď přesně jít, řečeno? Tohle tady neproběhnám, to je blbý. To doufám, že nám nesejmou most, teda jako. Dobrý, už jsme kousek. Tak co sejme, ale ho určitě musíme sejme. To je prostě fakt, já neumím střílet tohleto. Co jako nevezmeme si jako takový luk nebo tak? Jo, hele, my už ho máme, tak super. Teďka máme jít asi sem, koukám. Dobře. Tak počkat, dobře, stopíme. O, se za to, že jsem to předtím trošku musel stopnout. Já jsem tady trošku nepořádek, pokoj. Jak si stoupil někdo a naštěstí to šlo nějak přečkat, ty jo, tak dělej, pojď, pojď. Pojď vlas. Wow.
10 nápojů, super. Tohle to hodně potřebujeme teďkon. Jo, jasný, chápu. Jseš dole. Tak pojď, lezem na hru. Tak jako určitě musím asi skočit sám, bych řekl. Jasně. Tohle to přelezeme, teďka polezeme nahoru, dobře. Chápeme. To nechápu, kámo. Pát hoku, pát. Takže tady nemůžeme munici takovouhle. Tyhle ty my vybereme teďkon. Vybereme z nich vše, co můžeme. A počkej, mám pistole s tlumečem, tak ty vole, to je taky tichý zabití, ne? Lara, are you there? Yes. I can see smoke coming from the old ruins. Are you okay? Oh god, Roth, I'm in trouble. They're killing people. What? Who? Men. I don't know why. I had to kill some of them. I had no choice. That can't have been easy. It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth. Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara. I'll try. Okay, zkusíme jít někudy tudy. Dobrý. Protože jako asi lepší taktika možná být oklikou. Když tady asi nepůjdeme. Tak co, nějaký skill můžeme otevřít nebo tak? Which means I'm really here. I'm really doing these things. No, don't think about it, Lara. Not now. Počkej, počkej, já si potřebuju dovednost nějakou otevřít. Ale já si chci zabíjecí nějaký, no. Tak jo, zkušený vrah, mistr s lukem. Dobře, já si... Tak jako, co musím teda otevřít dřív, tady asi, no nevím, ty věc, nevím, jako dřív. Dobře. Sbírání vystřelených šípů, tuhý kořínek, dokonalý pozorovací smysl, pak tady máme tuhý kořínek, pak tady máme pokročilé získávání součástek dokonce. Dobře. Sbírata... To už máme. OK, já si asi odemknu pro začátek tohle. Tak dobře. Takže vstáváme. Já vám děkuju za to, že jste zvládli tuto epizodu. Určitě bude teď hnedka další. Budeme nějak v tom pokračovat, protože nechci ty epizody nějak strašně dlouhý dělat. Takže já vám děkuju a čau.